A všechny zdar lidi. Dneska já budu hrát Brawl Stars, protože mi můj kamarád říkal, že se bude natáčou videjko po Brawl Starsu. A jestli chcete druhou, party 2, tak pište do komentářů. Tak jo, jdeme na to. Dobrá. Koukneme se, co tam je v obchodu. Čekejte. Koukneme se, co tady je. Dobrá. Počkej, musím se kouknout, kolik mám prachy. Ale co špatně? Ale já potřebuji ještě 2000, co by já mohl grajnout do konce volta. Tak. Mortis mám. Franka a tady je volt. Já chci na něho super. Jako na něho moc dobrou sílu. Tak jo, beru ho a jdeme na to. Ne, fotbálek. No tak to je fotbálek. Jdeme na to. Krásu, ale jsou dobrý hráče. Ty krásu. Jdeme na to. Vím, co chci. Kamu. Fotbálek mi tak nic moc. A jo. Gol. Jestli já hrál za Mortisem nebo za Báza, tak možná mě Kamu. Je. Asi málo. První hra je dobrá. Co zahrajeme se? Tuto zombice. Ale musím zjít nikoho. Aspoň Mortisa. Počkejte. Piper. To mám novou. Ona mi vypadla z toho. Ale mám moc málo tutí. Takže musíme hrát, to bude nic. Tak beru Mortisa. A jdeme na to. Jedeme na to. Tak jo. A ještě jsem zapomněl vám říct. Dejte prosím na můj kanál like a odběr. Ještě si zvonečkem. Prosím. Děkuju. A ještě čas jde. Čes 3, 2, 1. Děkuji za like a odběr a s zvonečkem a znovu prohráli jsme. Já něco nevím, co zahrát. Ne, tuto. Ne. Jo. A musím vzat volta. S 11 sílu. To mě mega dobré. A jestli taky budeš mít se spolužákem, tak všechno bude dobrý. Jdeme na to. Musím rychle jít. Kamu.
Chcípni jen od BB. Na těžko hrát. Teď v takové Jen bože, na co mi dneska Brawl Stars nejde. Tak jdeme na to. Já jdu sem. Jo, rychle se půjdu tam. Sem. A budeme čistit vykrys. Kámo, tak to je nejhorší. Radši nejít tam. Kamu. Ach, co chci. Ale mám útynu. Kamu. Ještě skoč. Jo. Akorát. Třetí místo taky není špatný. Pojedeme. Tak to už musíme dát. Jdeme na to. Kam, nechci chcípnout. Kámo, mám to pokykal. Kámo. Bazila tady je. Ne, a Jan. Kámo, to je nejhorší. Já vůbec nemůžu hrát. Kámo, skoro. Tak to můžu vyhrávat. Já jdu čistě v krysu. Jestli nevíte, co to je krysa, tak to je takový dost zvíře. Kámo. To takové rychle, prosím tě. A Vimbovi. Tak jdeme na to, jde. Tam? Tak ne, tamhle je Barley. Kámo. Já musím, já mám málo. Jo, první místo. Juhu. Pojďme dom. Možná ono taky dá pojďme. Jo, takže budeme mít melon. Takže musíme už na to porazit jich. Boj bude těžký. Mega těžký. A tam hlásí, že je Kinč, ne? A ne. Tam je Pen. Pam. A to se tak čte. Pam. A to za to zaplatit, kámo. Nebudeme tady. Yes. 6. Prostě takový dole. Jdeme.
tady je Edgar. Tamhle je Edgar. Tamhle. Kámo, teďka jsem bezsmrtelný. Je čistě v krysu nějaký. Vypojil jsem s ním. A ty kraso. Kámo, chci do toho. Kámo. Mám útynou, jak vidíte. Je to od krysu, kámo. A ne. Tak to chcíme. Kámo, on může prostě. No radši toho by si neukazoval. Opadl se, já jsem teď nesmrtelný, kámo. Tak to chcípneš. Kde jsi, kámo? Tak to vyšleš. Teď je chytil, tak jo, dáme. Ne, mytik legendár. Kámo, skin. Kámo, legendárky, to prostě, já mám rád legendáry. Já myslím si, že ona mi nevypadne ta legendáry. Ale mytik, legendáry. Kámo, já už myslím si vše. To bude jako vždycky nějaký skin nebo nějaký pointy. A ne, a to prčice. Máme slabý píša dobrý. A Leon je slabý, protože on není on nějaký takový dosení ukazatel, spíš on nehraje. Ale já mám taky Leona. A sbírám na Kenjiho. Já chci být taky silný. Já nevím, proč takový vod je velký a malý stopy. Kámo, tady je Koko. Somebody, co on zpívá? Říkej, somebody, Pabu. Tady je Obama a Pabu. Jdeme na to Pabu. Tu víc, bro. Kámo, jsem chcípl. Kámo, radši ne. Ale to ne. Počkáme jako krysu. Kámo, já už jdu na to. Vím, že tady je. Možná Edgar není a tady někdo je. Kámo. Tady byl Edgar, kámo. Já jsem znovu chcípl. Tak to bude těžký boj. Chápeš? Tak to chci. Tak toho. Bást. Tak to chci dneska. Kámo, tak to nechci. Kámo. Já druhý místo taky je dobrý. Hele. Mám napadíček. Jo, to dokončíme. Vezmu radši. More. Secret.
Jdeme na to. Doň čafely. Jestli to víte, on kopíruje on kámo, to je nejlepší, co je. 2 nový bravery, jako ten jeden trochu je starý. Kámo, tak to. Prostě já můžu sem jít a mě vůbec nebude vidět. Dobrý, veď? Tak to chcípneš, kam. Kamu. Kamu, čestuju. Stárek. Kamu, něho je už kamarád pokud. Kamu, tak to musím běžet. Nemám ultinu vůbec. A můj kamarád ještě chcípl. Kamu. Já jsem vás spíš zachránil. Tak to doň čoféry. Kámo, jsem chytl. Kenji, buď tam. Tebe jde Dynamite. Je on. Druhý místo aspoň taky dobrý. No, on se snažil. Za more. Prachy to nepotřebuju. Ale potřebuju gémy. Hrám si to. Jo. A to spíš chtěl i this only time. Volta. Druhé je Mo. Kde něho chytnout? Mo. Nebo Broka dáme tamhle. Buď já teďka Halloween. Musím mít skin. Piper. Furthermore, listen. Kamu. Tak, Piper je dobrá. To jsem nevěděl. Kamu, ona je silná. Kamu, ona nechápu, co ona má. No prostě nemusí se snažit, prostě. Čo? Kid, kámo, kid. Tak to možná chcípnout. A ne. Mr. Pin. Spíš Mr. Poten. Zdárek kytuk. Tak to chcípneš. Jo, kámo, ty jsi. Tak počkám chvilku. On má ultinu, jo. Ale, cipl, kid. Tak to taky chcípneš, Mr. Pin. Kámo. Tak to nechcípnu. Ultina. -1. Spíš -2, protože já jsem zabil kita. Piper nemám rád. Piper. Čistě, trafil jsem jí. Tak, go. Tady jdeme ještě jednou. Furthermore, and this Kámo, jestli to... Kámo, já ho vím. Tak to možná chcípnu. Ale ne, on má žlutý hezký. Kámo, to chcípnu.
Co s tím? Afidon, co feeling? Tak to spíš já chci. Jo, já mám ten skin, mě vypadl. Kam. Uchyla, já mu uchyla. Kámo, já jsem žádnýho nezabil. Kamo. Co to dostanu? Star dropík. Jdeme na to. Bereme nějaké bravary a jako bílé. A jdeme na něco jiného spíš. Tuto. Já jsem to nehrál spíš. Já spíš z začátku videjka hrál. No, teďka chci hrát tuto. Ukam, tam je Kenji. A Kenji je mega dobrý. Tak to půjdeš pryč. Ale jsme ho zabili Kenjiho. Ukam. Tak jo. Kámo. No to back. Bye. Tak to nestihnu. Tak to vím. Ty uchyla. Kámo. Ty uchyla. Kenji. Tak to jde pryč. Tak to spíš já mám říkat. Oh my gosh. Berry, kámo, berry. Somebody deep skibidi dope. A ty jdeš pryč. A já chápu, že ty... Kámo, ne. Kámo, já vím, že on hodí. Ale to sám na sebe, protože to léčí moc. Kámo. Tak to spíš jdeš pryč. Bam! Bye. Kámo, hazej na nás tuto svůj. Go. Kámo. Tak co, kamarádi, myslím si, že to už musíme to ukončit, protože už jde docela dlouho, 23 minut. Takže rád s vámi bych uviděl se, stavte lajky na toto video, odběry a všech ním čau.